zrazu řeknu to jmenávám. Kdyby to bylo děravý, bylo to bylo rozpadné. Thank you.
Já vím, je to pozdě, ale... Tak napískám Let's go!
Thank you.
se snad to je to Je zde, která je, když se stává,
Thank you.
Já se
Já to taky nám píjí. Čau, to jsem nedělal, že tady to